Mimoňové. Mimoňové jsou na naší planetě mnohem déle než my. Mají mnoho jmen. Dave, Carl, jo a tamhle ten je Norbert. Ten je úplně mimo. Ale všichni mají stejný cíl. Sloužit největšímu padouchovi na světě. Bez pána chyběl Mimoňům smysl života. Bezcílně bloudili a trpěli depresemi. Bez pána hrozilo Mimoňům vyhynutí. Ale pak se jeden z nich ujal vedení. Kevin pociťoval hrdost. Bob pociťoval z cesty, která je čekala, strach. Nicméně Mimoňové neúnavně hledali dál. Hello, papagena. Tu le bella con la papaya. Je to velmi dojemný příběh. Že vám můžu pár minut připsat, ne? Pojďte bokem. Proč? Protože budu vybíhat. A tady! Další tým. Kolik vás je? Tři. Super. Kdo z vás bude odpovídat? Pojďte tím číslem. Co, holky, na procházce? Na procházce? Našli jste holky? Ještě ne? Stuart, takhle jdete Stuart. Běžíte nebo procházka? Ne, něco běhat. Co jste běželi? Malý, jsem půjde. Modrou vem. Každý? Jo. A co? Někteří jsou šikovní, že? Jo, někteří jo. Některým to padá. Já nevím. Jo.
od svěže. Teda, claro. Se představí Denda z oddílu číslo 2. Klid! Abyste všichni pochopili, o co jde, Denda ještě nechodí na základní školu. Ticho! Mít pro sebe a stát se mistrem staviteli neuvěřitelným krátkým časem. Přejeme vám hodně zábavy. Naše hlavní vedoucí jmenuje se Káča a každý má rád i my. Yeah.
Já to komentovat klidně budu. Velmi bylo to perfektní. Akorát trošku divoké na letní dětský tábor. Každopádně, ať řeknu cokoliv, tak postupuješ, ale já říkám ano. Čem ti neběhat? Máme tě! Divo, zazvíjať mávou. Čau, brachu! Máváme! Ale mávejte, děcko! Ahoj, mami! Ahoj, mami! Čau, brachu! Neběhej! Bacha! Řekni do kamery. Foto. Já taky. Dobrý den, pane kameramane.
Jarda má narozeniny, my máme přání jediný. Štěstí, zdraví, vám někdo zdraví. Jak už se nesečí. Všechny nejlepší. Děkuji. Máta jediná, s kterou šťastnej můžu být, jsi naplnostní a životem dál jít. Nemyslet na zítřek, žít se dne na den, Meruško moje, já do tebe jsem blázen. I když jsem sám, na tebe myslím. Pro televizi Herol Vize Rake Spray. Zdravíme účastníka plaveckého závodu Ivoše z Chebu. Jak se vám líbil tento závod, Ivoši? Dobré to bylo. Dobré to bylo, nejste unaven po tom dlouhém závodě? Ne, po 12 jenom, přece jenom to bylo 5x500 metrů, že jo? Byl tam silný soupeř Leo, co říkáte na jeho výkon? Neviděl jsem ho pod vodou, takže neviděl jste ho. Já jsem to viděl a stačilo mi, no. Co na to říká tady organizátorka této akce, paní Kateřina, výborně. A přijela se na nás podívat taky účastnice talentových soutěží slečna Klára. Dobrý den. Ano. Jak vám se líbí tady tento závod? Jo, líbil se vám hodně. Líbil se vám hodně. Výborně. Tak jo, no. Mně se mi líbilo, že vyhrálo moje dítě. Jak se vám líbil Ivoš? Že co? Tak už se mi líbí pořád vždycky. Pořád a vždycky. A co pan Leo? Tak to ano, nebudeme to radši komentovat, děkuji. Ano, a zde už se blížíme jednomu účastníku závodu, pan Leon. Dobrý den, pane Leo. Zdravím. Jak se cítíte po tomto závodě? Velice uvolněn. Uvolněn, Tak výkon to nebyl vůbec špatný, že jo? No to, že jsem 10 let neplaval. Tak se trošku vyšel ze cyklu, víte. Trošku víc. Dobrá, děkuji vám za rozhovor, mějte se. Renča tady vlastně už dávno není. Renča vypadá mírně unavená, ale stále optimisticky nahladěná. No. No, velmi se těší na zítřek. Ale úplně nejvíc. Tak. Z celého tábora se těším na zítřek. Tak. Příští rok Renča prostě přijede jenom na odjezd. Na příjezd a na odjezd. Vidíme zde naši úvabnou kuchařku Jiřinku. Podívejte se, jak to tam ladí ty řízečky. Zeptáme se, jak jí se líbí. Dobrý den, můžeme se zeptat, jak vám se líbí na tomto táboře? Super. Super, Děkujeme. No podívejte, to bude mňámka. A teď se podíváme tady. A tady je naše Pabla.
Co pak tady taková tvoří? Nevím. Aha. Nevím, co z toho vznikne. Sakra. Tady se schýlo k velkému průseru. Koblek, vám se líbí na tomto táboře? No, můžete se na nás usmát do kamery? Ne. Děkuji. Nečekaně. Oddíl číslo 7. Ale to je jenom jedna. Tak teda šestka, no. Pro tu, která nám připravila super tábor. Myslím, že jsme si to tady všichni užili. Takže všichni poděkujeme, jo? Velký potlesk! Tábor, který jsem za 20 let, co na táboru jezdím, zažila. Takže všem moc děkuju. Ještě ty torty.
co děláš? Fresh up. Dominika, který je z týmu oranžového, neboli třetího, a on nám teďka popovídá, jak se mu tady líbilo na táboře, co si myslí o vedoucí, jestli by chtěli příští rok. Tak, Dominiku, povídej. Já jsem reporter. Já nevím, jak taká ne. Vedoucí jsou tady hodní. Jak moc se ti líbil? Povídej, co se ti konkrétně líbilo, co bys chtěl zopakovat příští rok. Závod lodiček skončil a začíná úplně nový příběh s názvem Za tábor život dej. Pochopitelně jsem zůstal ve vodě sám, s kamerou a nemůžu nyní ven. Nejbližšímu místu, z kterého lze vylézt z této smrdlavé řeky, to vám ukážu nyní. To místo je někde hodně daleko. No nic, tak se pomaličku vydám na své putování. Na toto místní jednu. Přihlásím se zase za hodinu. Naschle. Uplynulo asi 40 minut od mého posledního vstupu. Nyní se nacházím na břehu řeky. Vypadá to, že zde bych možná mohl opustit toto smrdlavé koryto. No uvidím, pojď se tu kameru vypnu a pokusím se o to. Pokud se již nepřihlásím, znamená to, že jsem se utopil a kamera se mnou. Zdravím. Můj poslední pokus o to opustit řeku tak úplně nevyšel. Trošku jsem se vykoupal, nicméně kamera stále funguje a já se snažím urazit další kilometry k místu, kudy opustím řeku. Jsem vyčerpaný, hladový, začíná se lehce stmívat, ale pokračuju dál. Klapka! Pěkně, protože ta kamera nic nezabírá, kámo. Já vím, já jsem mohl to celým stranem. Musíš být dalko. Na táboře? Líbí se ti na táboře? Tam se dívej, tam je kamera. Daj si taky! Já bys tady znovu. Daj si taky! Daj si taky! No dělej tak tady s tímhle. Ale ber to vážně si. Ne, odznova. Tak chtěl bys je příští rok teda, nebo ne? Tak dobrý, můžu to. Dobrý den, když se na ní natáčeš, když jdeš. Začal. Kolež, jdeme odkytat někoho dalšího. Karla, jdeme na... A, pan Karel. Pane Karle, potřebujeme s vámi udělat interview. Ty úplně malinký, mají to úplně rozostřené. Co jste s tím udělali? To je přiblížené asi. Takže musíš být křetovku dozadu. Pojď sem, Kristofe, dělej. Počkej, já si musím to zjistit. Zdravím tě, Kristof. No jo, počkej, já nevím, jestli to fakt běží, když to mám hlasit. Asi jo. Díkejme, že jo, budem... Dobré. Z tábora jsem zaslechl něco jako příprava na večerku. Nevím, jestli to vtip poučíme o sobě. Asi ne, stejně nikdo nehledá. Ale se opravdu blíží večerka, no uvidíme. Musím pokračovat dál. Dorazil jsem na zvláštní místo. Zde se proud řeky trochu zintenzivnil. A po dvouhodinovém mém putování se mi jde proti proudu velmi špatně. No uvidím, plavat nemohu. Stát, no jakž takž. Ale vidím místo, kudy bych teoreticky mohl opustit břeh. No uvidíme. Jdu na to. Držte mi palce. O, jo, mám. Máme to od... Co to natáčí? To jsem to zmáčkla. To můžeš vidět, že tam běží čas, že je to úplně malinký. Jiřinko! Co děláš? Jak se těšíš na závod? Dobře. A to je náhodný. Jak to se myslíš zaplen nebo ne? Pojď se do toho.
Ahoj, já jsem Patrik. Máš to? Dej ten interview, já se budu ptát. Počkej. Hej, Danek! Jak poznám, že to natáčí? Tak co, Dani, jak se ti líbí na táboře? Je to nádherně, krásné, děti nezlobí. Co vedoucí? Nejhodnější. A hlavně ti tvoji, že? Ano. Zidan. Motorky. Potřebujeme rozhovor. Ne, jdeš na rozhovor, Radku. Můžeme to dělat s každým. Konečně jsem opustil řeku. Nyní se vydám do tábora. Pravděpodobně se zbalím a opustím tábor.